Dámy a pánové, tady Lord Skeleton a vítám vás zpátky u hry Osm noc. A to sice u představení ne nové postavy, na tu si zatím ještě počkáme, ale u představení nové skiny pro nami oblíbeného Clanka. Ano, jak si můžete všimnout, je to skin, který našeho Clanka přemění na Creepera z Minecraftu. A jak získat teda tuhletu skinu, je to celkem jednoduché, musíte najít a zabít jiného hráče, který tuto skinu má. Takže když třeba v protějším týmu bude Clank, který tuhle skinu už bude mít, tak ho stačí jednou zabít, dostanete achievement a díky tomu achievementu budete mít automaticky tu skinu dostupnou. A pokud někdo jiný vás teda zabije, tak dostane tu skinu také. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo představení nové skiny pro Clanka. Je úžasná, mně se hrozně líbí, jak to udělali. Líbí se mi, jak má ten Clank na zádech to Minecraftový TNTčko. Dokonce i takový to, ty zuby při tom zkousnutí, při té schopnosti, tak je víc pixelovatější, jsou víc pixelovatější, by se dalo říct. A myslím, že ta skina odpovídá Clankovu charakteru. Prostě sebevražedný, výbušný atentátník. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo prozatím všechno. A u dalších videí se na vás těší Lord Skeleton. A prozatím, čus!